Udělá máme i timeline. Dobrý. No, pozdravíš lidi, nebo jenom řekneš ahoj? No tak jo, tak já pozdravím lidi. Ahoj lidišky. Snad doufám, že seš slyšet, jo. Co to zase děláš s tou hlavou? Já nevím. Co budeme dělat v dnešním díle? Stavět. Takže dneska budeme stavět. A co budeme stavět? Baráček. Baráček. Jinak v této naší kopce, co máme o patro níž, nebo víš? No. Víš to, nebo níž? Asi níž. Tak asi níž, tyhle. Teď to vypadá jako nechutně, dobře.